Jak jsem už anoncovala, tady máme rozhovor s Milanem Kocourkem, dlouholetým novinářem z BBC České redakce, kde pracoval až do druhé poloviny 90. let. A dnes mimo jiné spolupracuje s Českým rozhlasem Plus. Mohou novináři dávat jakékoliv otázky, nebo jsou otázky, které by neměli dávat? Já si myslím, že novináři by měli dávat jakýkoliv otázky, které chtějí. Jelikož jsou to lidé, kteří vědí, co dělají, mají své vzdělání a podobně, předpokládám, že to nebudou otázky, které by byly urážkou osobnosti té osoby, s kterou se baví, s kterou mluvím, ať je to politik, kdokoliv. Jinými slovy, novinář, když je to řádně zaučený novinář, má právo se zeptat na cokoliv v rámci možností a potřeb toho konkrétního problému. A budeme-li mluvit konkrétně o politicích neboli osobách ve veřejném zájmu, takhle to budeme asi specifikovat, čili hlavně politiky, tak ano. Musí politici zodpovědět všechny otázky? Měli by, protože veřejný zájem je něco, o čem novináři nerozhodují, ale co se týče veřejného zájmu, tak politici k tomu mají možná blíže než novináři, k veřejnému zájmu jako takovému, i když veřejný zájem je samozřejmě veliký problém. A já se domnívám, že politik by měl odpovědět na jakoukoliv otázku, ano, ať je to v Čechách, na Slovensku, prezident Trump a podobně, a neměli by si vybírat politici, komu jako umožňují, aby se jich ptala podobně, protože to je už potom cenzura. Jak na vás, stalo se vám někdy konkrétně, že jste dělal rozhovor s nějakým politikem, nebo případně můžeme i třeba někým jiným, a ten dotyčný chtěl autorizaci a v rámci té autorizace chtěl třeba nějakou otázku vyškrtnout, nebo odpověď vyškrtnout, a je rozdíl pro vás, když chce dotyčný vyškrtnout odpověď, nebo dokonce i otázku? Tak tohle je vždycky v mé zkušenosti, pracoval jsem mnoho let, desítky let pro BBC v Londýně, pro Will Service, je to vždycky věc dohody mezi osobou, kterou interviewujeme, s kterou máme rozhovor jako novináři, a je důležité se dohodnout, takže například, když se někomu nelíbí nějaká otázka, tak ji může vynechat pochopitelně, když je to nějaký politik, ano, který mu třeba připadá ta otázka, ať už teda hloupá, nebo nějak divná z nějakého důvodu. Takže já vždycky, když jsem dělal rozhovor s kýmkoliv, tak vždycky jsem naznačil, co to bude za otázky. Tomu se říká otázkové okruhy a tam je možný se dohodnout pochopitelně. Protože autorizovaná odpověď je něco, na co má právo každý, kdo dává rozhovor. Já jsem nedávno měl třeba rozhovor s patriarchou církve Československé husitské a ten si přímo řekl, že by rád viděl výsledek, tak jsem ho samozřejmě poslal. To byla tištěná záležitost, rozhovor byl přepsán z mého rekordéru, z mého teda nahrávacího přístroje, že jo? A já jsem to přepsal a poslal jsem mu to a on to poslal zpátky. A v podstatě tam nic neupravil, ale řekl si o to a na to má právo. A my se teďko teda dostaneme ke konkrétnímu článku, který držíte doslova v ruce. Vy jste se teďko vyjádřil veřejně, nebo respektive do Lidovek jste napsal ohledně toho, co se stalo na Slovensku, že jedna šéfredaktorka byla vyhozená z práce za nevhodnou otázku. Můžete specifikovat celý ten případ? Tak tedy on bych tady mírně upravil ten případ, protože ona nebyla vyhozená, ona podala výpověď. A sice proto, podepsala výpověď, se píše, když vydavatel týdeníku Plus 7 dní odmítl otisknout rozhovor, kde zazněly otázky na sexuální orientaci slovenského premiéra Petra Pellegriniho. Já jsem se šéfredaktorky Kataríny Šelestěkové zastal, o tom byl můj dopis, protože se domnívám, že žádný vydavatel, nakladatel nemá právo cenzurovat novináře v tom smyslu, že jestliže je to potom v zájmu stranickém, v zájmu finančním a podobně, absolutně jsem proti tomu, protože cenzura se musí potírat všude, kdekoliv se objeví. A na to já mám velmi silný názor, protože cenzura znamená popření nejenom osobní svobody novinářské, ale je to i nedemokratický zásah do života ve společnosti, která je demokratická. Protože si všichni pamatujeme
někteří z nás, tedy postarší, jako jsem třeba já, jak to vypadalo s cenzurou za komunismu, kdy prostě nebylo možné psát názory jakékoliv, které by byly politické, které by jakkoliv kritizovaly systém, komunistický systém, že za to byl vyhazov, za to prostě byly potíže a podobně, když odhlednu úplně od STBáku a dalších, jako prostě autocenzura vždycky existovala. A to je důležité říci, protože autocenzura je důležitá, když člověk je novinář, tak si samozřejmě musí uvědomit, co může a smí napsat ve své vlastní hlavě. Ale když o tom rozhoduje, co on bude psát, někdo jiný a z důvodů třeba politických nebo finančních mu zakáže napsat to, co chce napsat, nebo říci ten dotyčný novinář, jsem absolutně proti tomu. A o tom byl můj dopis do Lidových novin. Teď bych navázala další kauzou, která se stala tady v Británii pár týdnů zpátky, kde Boris Johnson, premiér, vykázal z briefingu, nebo ještě před briefingem nechal rozdělit novináře na dvě části, ty pro-brexitové a ty proti-brexitové, a ty, proti, co psali proti Brexitu, tak nechtěl pustit do místnosti, když to a ty ostatní se jich zastali a také odešli a briefing byl potom zrušený. Co si o tom myslíte, jednak o tom, jak se zachovali ti novináři, a jednak o tom, co udělal Bojo? Tak samozřejmě souhlasím s těmi novináři, kteří odešli ze solidarity, protože to je potom takzvaný trumpovský přístup, neboli americký prezident to dělá dost často, že vykazuje ze svých tiskových konferencí novináře, myslím CNN a dalších několik organizací. Já si myslím, že politik, ať je to kdekoliv na světě, v demokratické společnosti, musí odpovídat na jakékoliv otázky, protože je placený z daňových poplatníků, z daní poplatníků, mezi nimiž jsou i novináři, mezi nimiž je i on sám. Jinými slovy, jsem naprosto na straně novinářů, i v případě tomto, kdy Boris Johnson v podstatě se snažil říkat, ne, vy tady nebudete, jsem proti němu. I když já uznávám, že Boris Johnson, nebo myslím si osobně, že Boris Johnson je velice chytrý politik, který ví, co dělá. My jsme spolu předtím mluvili o Borisi Johnsonovi, jaký byl novinář, a vy jste mi říkal docela zajímavé postřehy o něm. Můžete to zopaknout, jak vlastně on se stal, nebo jaký on byl jako novinář sám? Boris Johnson byl velice dobrý novinář, který psal velmi vtipně, věcně. Málo kdy byl ukecaný, jak se říká, ubreptaný tedy. Když byl například šéf-redaktor Spectatoru, dělal si legraci z politiku, ale samozřejmě v rámci decentnosti, nikdy nebyl vulgární. On umí latinsky, on prostě dovede mluvit s lidmi na mnoha úrovních, ať jsou to novináři, ať je to prostý člověk na ulici a podobně. Například od Borise Johnsona jsem přečetl nejlepší životopis Churchilla, Winstona válečného premiéra, který znám. Já ho uznávám už jako novináře a jako politika se domnívám, že je z britských politiků nejchytřejší, neříkám nutně nejmoudřejší, ale nejchytřejší, protože skutečně ví, o co mu jde. A to někteří politici, když nejsou dostatečně chytří, tak nedovedou ani vysvětlit třeba svoji politiku. Například Jeremy Corbyn, vůdce Libristů, jako ten kampani Brexitu nikdy neřekl přesně, na který straně barikády on je, na který straně toho názorového předělu je, i když o něm bylo známo, a vždycky je známo o něm z minulosti, že on byl vždycky pro Brexit. Ale on to nedovedl prostě nikdy říci tak jasně, aby lidi pro něj vlastně volili. Takže tím prohrál volby, to je taky důležité, tím prohrál kampaň a volby potom, protože lidé viděli, že Boris Johnson ví, o co mu jde, a proto taky Boris Johnson dnes má v parlamentě 80 hlasů více než libristé, neboli to je veliký úspěch a v podstatě já, i když nejsem konzervativec, tak mu to přeju, protože si myslím, že on je skutečně jeden z mála politiků britských. Například vedle něj velice si cením Nicoly Sturgeonové, skotské premiérky, která rovněž je velice chytrá politička, ale obrovská většina britských politiků, já ji nepovažuji zdaleka za tak dobré, jako je Boris Johnson. Když jsme teď u Nicoly Sturgeon, tak se možná trošku blížíme k liberálním demokratům. Jestli můžu se zeptat, vy jste vlastně, teď nevím, člen liberální demokratů? Já jsem člen liberálních demokratů, ano. Tady v Británii? Ano, platím 12 liber roční příspěvky, to je minimální, ne víc teda, neustále samozřejmě
dostávám e-maily, v kterých jsem žádán o více peněz, já jim dám jednoroční příspěvek, to mi stačí. A liberální demokraté jsou malá strana, třetí strana, která vždycky byla pro setrvání členství Británie v Evropské unii. A já si myslím, že je to rozumný názor a dokonce liberální demokraté nyní začínají uvažovat o tom, že povedou kampaň za návrat Spojeného království do Evropské unie, což já považuji za velmi rozumný nápad a podporuji ho z celého srdce. A myslíte si, že to je realistické vrátit se? No samozřejmě, že si to myslím, protože já si myslím, že byla veliká chyba, že to referendum dopadlo tak, jak dopadlo. Nakonec si možná pamatují někteří z nás, že vlastně to bylo veliké překvapení pro premiéra Camerona, Davida Camerona samotného, který netušil, že to takhle dopadne, i když ten rozdíl byl potom 4%, že jo, čili dá se říct, ne úplně minimální, tak on to nečekal. A ti, kdo vláda a podobně, který byli na straně Davida Camerona, nečekali něco podobného. Takže já se domnívám, že je to normální logický vyústění situace, protože Britové časem si uvědomí, že udělali chybu, že z Evropské unie odešli. Ale to samozřejmě nemluvím o bez okamžité budoucnosti, mluvím o vývoji třeba za několik let až. Teď momentálně si myslím, že Britové se spokojili s tím, že odešli z Evropské unie, čili to mluvím o výhledové situaci tak nějak za 10-15 let. Já jsem přesvědčený, že je reálná šance, že se Británie vrátí, Spojené království, že se vrátí do Evropské unie. No, a kdybychom si řekli, že možná Britové za 10-15 let se budou chtít vrátit zpátky, myslíte si, že budou mít kam? Co si myslíte, že bude za 10-15 let s Evropskou unií? Podívejte se, já to vidím trochu složitějším způsobem. Mě velice vadí, že Skoti začínají tíhnout k odtržení, k samostatnosti, protože já jsem britský občan, já jsem český občan taky. A já jsem studoval ve Skotsku a mám Skotsko hrozně rád a mám hrozně rád Skoty. A mě mrzí, že se chtějí odpoutat od Spojeného království, ale oni to, jak se zdá, chtějí. Čili vidím to složitější v tom smyslu, že jestliže se rozpadne Spojené království tím, že Skotsko odejde, tak to už je vlastně první krok k rozpadu Spojeného království a někteří lidé dokonce říkají, jsou mezi nimi i novináři, ale někteří i politici se toho obávají, nebudu jmenovat politické strany, že by mohlo skutečně se rozpadnout nejenom Spojené království, ale i celá Evropská unie. Že by to byl vlastně jakýsi první krok, odchod Británie z EU k rozpadu unie celé. A mně by se to nelíbilo, ale píše se o tom, mluví se o tom. Co myslíte, že by se stalo z Evropany, kdyby nebyla Evropská unie? Tak to by byl krok zpět teda hrozným způsobem, že bychom se vrátili v podstatě do tak nějak 19. století, že kdy každý šel prostě svým směrem a každý říkal, že je nejlepší a já se domnívám, že by to nebyla dobrá situace, protože já tam vidím pořád to nebezpečí i konfliktů mezi jednotlivými národy a státy, tedy a to by nebylo nic zdravýho, čili já se domnívám, že nerad bych to viděl, nerad bych tak nějak se toho dožil, ale u mě není nebezpečí, že se dožiju všeho. Britové, ale brexitáři velmi často říkají a zdůrazňují, že jim nevadí to společenství jako takové, tedy ten volný pohyb osob a podobně, ale že jim vadí diktát z Bruselu ve smyslu zákonů a třeba společné armády, jako vidina společné armády, spíš tyhle ty věci, protože myslím si, že obchod, to je podle mě obchod, volný pohyb osob, to jsou základní ideje, které většina lidí v Evropě bych řekla chce a proti tomu jsem si nevšimla, že by výrazně někdo protestoval, když teda pominu uprchlickou krizi, která taky měla trošku problém vliv na bezpečnost. Nevidíte nějaký problém třeba v tomhle? Vám přijde v pořádku? Samozřejmě, že problémy jsou a já osobně nemám rád některá opatření Bruselu, třeba když Brusel rozhoduje o tom, jestli smíme mít tuzemský rum nebo nesmíme a podobně. A takový, někdy mi to připadá, že příliš malicherné takové zásahy do některých věcí, které se nemají vůbec řešit ani na úrovni nějakých zákonů a podobně, protože já jsem liberální demokrat v tom smyslu, že některé věci se mají rozhodnout prostě normálním přirozeným vývojem v politice, ve správě státu a podobně. Nikdy jsem nevěřil, že je možný stát řídit jako třeba firmu. Což si myslí třeba premiér Babiš nebo prezident Trump, to jsou nesmysly, jako já si domnívám, to je v rozporu se základními ekonomickými přirozenými
indiciemi. Jinými slovy, já uznávám, že Brusel je velice byrokratický, že má zbytečný, až skoro někdy diktátorský tendence, ale důležité je, že do Bruselu poslanci byli zvoleni z jednotlivých členských zemí, demokraticky zvoleni, v demokratické situaci. Jinými slovy, že by někdy lidé si také měli, včetně Britů samozřejmě, Čechů, Slováků, všech, uvědomit, že tam je taky ta stránka té odpovědnosti. Nejenom jako, dejme tomu, těch práv veškerých a suverenity a podobně, ale také odpovědnosti, neboli ta stránka toho, že musíme přispívat také trochu, nejenom trvat na svých, na své suverenitě za každou cenu, protože je jasné, že Evropská unie je klub. Takže v klubu, jakémkoliv, vždycky se musíme chovat podle určitých pravidel. Británie se momentálně k mému velikému zklamání rozhodla z toho klubu odejít, ale já doufám, že to je jediná země, že to je ojedinělý vývoj a že časem se to změní. Vy říkáte, že se máme chovat jako klub, ovšem to bychom měli taky přispívat. Jak si myslíte, že třeba Česká republika přispívá? Protože když teď vidíme hádky v Bruselu o peníze a slyšíme české politiky, tak já mám pocit, že vlastně, a to mám teda už další dobu, že tam jde akorát o to, kolik dostaneme od Evropské unie a vlastně v podstatě člověk má pocit, že až jednou vysknou peníze evropské, nebo budeme 50-50, co tam dáme, to si vezmeme zpátky, tak jaký budou benefity, kromě volného pohybu osob a takhle. Pak začnou asi ukazovat se negativa, ale o to mi ani teď nejde, jde mi o to, jsme tam teda kvůli penězům a vypadáme teď v téhleté hádce, která právě v Bruselu probíhá, na tom summitu posledním, že jo, vypadáme jako někdo, kdo tam měl nataženou pacičku, jasně zpočátku byl chudej příbuznej, ale teď už bychom měli být suverénní, ale my nejsme. Dobře, tak když jsem řekl slovo klub, tak jsem rozuměl, že každý klub má svoje vlastní pravidla. A jestliže s těmi pravidly člen nebo členové nesouhlasí, mají právo odchodu, jako, tak jsem to myslel. Nemyslel jsem klubismus v tom totalitním smyslu, jako, že se každý jiný, kdo má jiný názor, že by se nějak měl potírat nebo něco. Ne, klub má svoje pravidla, soukromý klub, v Británii jsou stovky takových klubů, například jsou kluby, které vůbec neuznávají, že ženy můžou být členy klubu a podobně. Ty pravidla se musí změnit, to jako je jasný, ale důležité je, že když jako vstoupím do klubu, souhlasím s tím, že budu přispívat v případě Evropské unie, samozřejmě finančně a demokraticky. Myslím si osobně, že by se mělo víc u nás v České republice psát o tom, že vlastně Česká republika má mnohem větší příjmy, finanční příjmy z Evropské unie, než kolik sama do Evropské unie přispívá. V Británii to bylo obráceně, Británie mezi zeměmi jako Francie a Německo, který víc platí, než dostávají. Takže to je ta odpovědnost. Když je odpovědnost, tak si musím uvědomit, že nic není zadarmo. To se říká v Anglii dokonce, že jo? To je normální angličtina, že jo? Že neexistuje žádná večeře zadarmo. Takže to je odpovědnost na jedné straně práva, ale na druhé straně ty povinnosti. Takže tady by si lidé, jak politici, tak národy, lidé na ulici, měli uvědomit, že vždycky je potřeba se zamyslet i nad těmi povinnostmi, spíš než kňourat nad tím, že máme málo peněz. Dobře, a pak bych se ještě zeptala, teda, což je otázka od veřejnosti, řekněme. Co si myslíte, nebo jak cítíte atmosféru vůči Čechům tady v britské společnosti a rozlišujou už Britové Poláky a Čechy? Tak tady bych byl trochu takový, nechci říct pesimista, ale tak realista, jak by řekl pan ex-prezident Klaus, že totiž oni nerozlišují, že já se s tím setkávám, tady není diskriminace proti Čechům a, jo, nebo Polákům, ale velmi často Britům to je jedno, jestli je Čech, Polák nebo Čech, a ptají se třeba, odkud vy teda jste, protože já mám tu nevýhodu, že když umím anglicky dost dobře a píšu i v angličtině, tak přece jenom mám přízvuk cizinecký, že? Tak se mě ptají, odkud jsem, no a oni to nemyslejí špatně, no, třeba chtějí rejpat trošku, jako, tak já jim řeknu, že jsem jako britský občan jako oni, ale že jsem zároveň český občan, takže takhle vám řeknu. Poláci samozřejmě byli jedním z důvodů, proč se Britové rozhodli odejít
z Evropské unie, protože tady jich bylo přes milion, dneska už jich je tady něco přes, myslím, půl milionu, asi 3/4 milionu Poláků. Byl to důležitý argument, protože oni se Britové domnívali, že východoevropané, jako hlavně Poláci a některý další Litevci a podobně, Slováci, Češi, že jim berou joby, že prostě jim snižují úroveň mest například. V některých místech to bylo patrné, třeba v Bristolu, to vím, před časem se o tom psalo, že tam polští pracující, kteří tam přijeli jako manuální dělníci, tak snížili úroveň mest ve městě Bristolu, zvláště ve stavebním průmyslu. Jo. Takže to chápu, že je vlastně důvod jako k nějakému negativnímu, nějaký negativní odezvě. Ovšem, já se domnívám, že u nich to nebyla zloba, u nich to byla taková chuť jako zbavit se těchto z těch východoevropských negativních věcí. A nakonec je tradicí v Británii, že vždycky podle mýho názoru, jak jsem to tady sledoval po těch více než 40 let, co tady žiju a žil jsem, vždycky bylo bližší jejich kolonie, Commonwealth, než Evropa. A to jako se musí přijmout, to jako, oni jsou ostrov, například Churchill řekl jednou, nebo napsal, už nevím, ale řekl, my jsme v Evropě, ale Bohu díky nás od ní odděluje moře. A tak je potřeba chápat Británii, že Británie není typická země švýcarského typu nebo českého typu. Británie je prostě ostrov, který si vždycky žil svým způsobem a trval na tom, že na to má plné právo a já v podstatě s tím názorem souhlasím. Vy jste další dobu, jak dlouho jste pracoval tady v BBC? V BBC jsem pracoval od 74. roku do roku 98, takže 24, skoro 25 let. A velice mě to tehdy zajímalo, já jsem nebyl původně novinář, já jsem byl asistent na univerzitě Essexu a pak Birminghamu, ale novinařina mě přirostla k srdci, tak to dělám do dnes. A v souvislosti s tou otázkou se chci zeptat, jaký vidíte rozdíl práce třeba BBC a Českého rozhlasu, kde, pro který vlastně teď přispíváte nebo pracoval jste? Tak například v Českém rozhlasu je několik lidí, kteří pracovali v BBC, mezi nimi třeba moderátor Tomáš Pavlíček a další lidé bych mohl jmenovat. To jsou lidi, kteří z BBC strávili několik let a novinařina BBC vstoupila jako do zvykovosti, do krve a podobně. A to je právě ono, že já se domnívám, že dneska to, že Český rozhlas má velmi schopné novináře, Česká televize, že má velmi schopné novináře, že tam možná trochu přispěla ta novinařina BBC, protože BBC vždycky bylo důležité všechno si ověřit. Nemusíme rychle spěchat do nějakých zpráv, ale důležité ověřit zprávy, nevysílat věci, které nejsou potvrzené a podobně. Takže já se domnívám, že tento duch té věrnosti, té správné a korektní a ověřené žurnalistice, že tam je dodnes a to je díky tomu, že BBC do toho možná trošku taky přispěla. A já si myslím, že to je zdravý, protože z dob komunismu tam nebylo se čemu učit, to bylo prostě jenom chválíme jenom našeho velikého vůdce a Sovětský svaz a to bylo k ničemu. Že? Takže BBC nikdy nenutila lidi, to vím, jsme tam vysílali, jak si, neříkala jim, co si mají myslet, ale nabízela jim svět, nabízela jim interpretace světa, tak aby oni sami posluchači si mohli udělat vlastní názor. A já si domnívám, že to je základ v podstatě demokracie. To, co říkáte, vy vycházíte ze svých zkušeností, které jste měl vlastně do té doby. Tady panuje v Británii u řady obyvatel názor, že právě tohle už tolik třeba není u veřejnoprávních médií, BBC a pozoruju to i v Česku, že právě mají pocit, že jsou podjaté tyhle ty veřejnoprávní televize v určitých otázkách, například třeba kolem Brexitu, v Česku je to kolem Evropské unie, někdy je to i kolem otázky uprchlíků a často mají pocit, že vlastně ty média, tady je to trošku jiné, protože tady labouristi mají pocit, že BBC slouží konzervativcům a brexitáři mají zase pocit, že BBC slouží, já nevím, všem, kdo jsou pro Evropskou unii a tak dále, že je to takový složitější. Ale v Česku
bych řekla, že tam je to takový, že všichni, dokonce se říká České televizi, že se neříká ČT24, ale ČT TOP 09, nebo ČT 09, jestli víte, jak to myslím. Myslíte si, že tedy skutečně dneska, já rozumím tomu, že za vašich časů to takhle bylo, ale dneska budu mluvit o České televizi a BBC, ne o rozhlase, tam mám pořád pocit, že je to pořád ještě trošku jiné, jako za starých časů víc. Myslíte si, že vidíte tam nějaký, rozumíte těm lidem, proč přestávají věřit třeba těmhle veřejnoprávním institucím? Snažím se to pochopit, protože jedna věc, kterou bych rád řekl, je, že dnes pověst novinařiny, novinářství jako profese a podobně, je úplně něco jiného, než bylo před 30 lety, dejme tomu. Jo. Dneska novináři, ty jsou, a to je nejenom BBC, nejenom České republice nebo Británii, novináři poklesli, co se týče názoru obyvatelstva, dost jako hodně hluboko. To je důležité říci. Čím myslíte, že to je? Myslím si tím, že často novináři jsou žádáni, teďkom bych začal třeba od novin, že v novinách, novinář člen redakce je žádán, aby napsal třeba za jeden den 3, 4, 5 námětů. Dřív se mohl novinář věnovat třeba jenom jednomu námětu. Jinými slovy, tam může nastat situace, že novináři že jsou tak honěný a požadavky jsou na ně kladeny tak velké, že v podstatě někdy můžou psát i povrchně, jenom aby to rychle zvládli, aby už prostě, jo, jenom proto, že na ně jsou konány příliš veliké tlaky. A já myslím, že to je právě ten důvod, proč jako novinařina jako dneska není tak populární, jako dříve byla třeba. Já znám velmi málo lidí, kteří by chtěli dnes být novináři. Často jsou lidé mladí, kteří mají vzdělání, tak chtějí vydělávat peníze spíš jinde než v novinařině, protože novinařina často ani není, možná v České republice tomu tak je, není jako skutečně zlatý důl, že? Jinými slovy, domnívám se, že novinářství, ač je to podle mýho názoru jedno z nejkrásnějších řemesel na světě, tak dneska už není to, co to bylo. A v BBC, když je třeba BBC kritizována, a dnes to se píše v novinách a tak dále, že Británie, BBC, že má ten problém, že třeba posílá na jednu akci na mezinárodní konferenci nebo příliš mnoho svých vlastních lidí, protože ty jednotlivé sekce, jednotlivé části BBC nejsou mezi sebou skoordinovány. A to je dost špatné. A to kritizují i lidé z BBC, někteří. Jinými slovy, že je možný kritizovat BBC z několika úhlů, samozřejmě, jestli si zaslouží pokračování té licence, která existuje. Já si domnívám, že samozřejmě si to zasluhuje, ale BBC by měla přejít některými projít, je správné slovo, některými zásadními reformami a aby lépe hospodařila se svými penězi. To by bylo dobré, ale nejsem proti tomu, aby se z ní stala nějaká organizace, kde by si lidé platili jenom jako subskripci a podobně. To se mi nelíbí, ale ten názor začíná sílit i v řadách britské vlády současné, že možná by to bylo dobré řešení, ovšem o tom já nerozhodnu samozřejmě. Myslím si, že to není dobrý nápad. A jaký je váš obdobný názor? BBC je spojený v jednom mediálním domu, i když ne redakčně, rozhlas a televize. Jsou i hlasy, které říkají, že v Česku by se mohla spojit Česká televize s rozhlasem. Já třeba osobně, pokud můžu svůj názor, tak když se dívám na Český rozhlas, tak vlastně dneska na YouTube jsou prostě normálně vysílaný i přes kameru, jsou normálně natáčený ty pořady a jsou v podstatě minimálně stejně kvalitní, co se techniky týče, jako v České televizi. Osobně mi přijde, že kdybych nebyla Česká televize, byl jenom rozhlas, mě by vystačil. Ale to nechci říkat, jo. Myslím tím, že kdyby se spojili, že by se to dalo, ale zajímá mě spíš, to je můj názor, vím, že to není tak jednoduchý, ale mohlo by to fungovat třeba z pohledu BBC, nebo je to úplně mimo, nebo mohlo by to ohrozit třeba nějakou demokracii, svobodu slova, nebo... Tomuhle názoru se věnoval jeden z předchozích šéfredaktorů BBC a on argumentoval tak, že dneska už slovo psané, že už není tak důležité jako obraz, že jsme obětmi vlastně celé společnost a média, že tam se přehání ten význam toho obrazu do takové míry, že psané slovo, mluvené slovo, že není tak důležité. Já s tím názorem souhlasím, co on řekl,
a co on o tom měl, o tom přednášku jednu. A já se domnívám, že rádio a televize jsou různá média. V podstatě mají málo co společného. Kdyby jako se sloučili, tak tam vidím to nebezpečí, že by prostě ta tak nějak senzacechtivost přes ty obrázky, že by byla důraznější, čím dál tím větší a větší. Čili já v podstatě si myslím, že to není dobré řešení, protože jsou to různá média. A teď myslím například i v novinách, že noviny, když jako začínají teďko noviny zanikat jenom proto, že mají svoje online vydání, takže vlastně si podřezávají větev, na který sedí, jo, takže pak tištěné noviny už zanikají, jo, což mě mrzí, protože já čtu každý den dvě noviny, já musím mít to šustění papíru v rukou, jinak nepočítám s tím, že jsem informován. Mně nestačí koukat jenom na tu obrazovku, abych se dozvěděl ze světa, že tu můžu z toho zblbnout, oslepnout a podobně. Tak myslím, teď to říkám příliš lidově teda. Já mám rád tištěné noviny, jo. A ten, já jsem hrozně spokojený s rádiem, jako já si myslím, že rádio by mělo zůstat samostatné, vyloženě od televize. BBC má pochopitelně dvě branže a měla od 30. let minulého století rádio začalo a potom televizi. BBC to řeší poměrně zajímavým způsobem, že považuje rádio za něco úplně odlišného od obrazu televize. No a v Americe podívejme se na to. Amerika má dneska, myslím USA teď konkrétně, tam v podstatě celoplošný rozhlas prakticky neexistuje a rádio, pokud tam mají, tak to jsou samé inzeráty řezníků a podobně, a jenom mají místní takový situace, že já jsem rád, že v Británii ještě pořád existuje velmi slušný, solidní rozhlas, podobně v České republice, a měli by být od obrázku a od televize vždycky oddělený. Já myslím ale třeba, že rozumím tomu, že určitá pořady tak oddělit nejdou, ale třeba televizní debaty si myslím, že by se mohly natáčet jako stejným způsobem. Co by ne? To jsem třeba myslela, ano. Že u některých věcí by šlo uspořit a udělat společný redakce. Ano. Důležitý, aby to nebylo jenom diktovaný tím finančním zájmem, se domnívám, aby tam šlo především o kvalitu informovanosti, o informacích, které nejsou... Ježiho, ty fake news a to zavedl Trump, jako to je strašný, to dneska už je někdy těžký rozlišit mezi zprávama a fake news, jo, to, takže to je právě to špatný, že, a to si myslím, že tam hodně přispěl právě ten obraz k tomu, že jako třeba vím, že jeden šéf BBC nám říkal, že my, co je důležitý je zprávy, to je sex and violence, jo, neboli sex a násilnost, jo, a to dodnes platí. To dodnes platí, jenže se nesmí to přehánět. Takže já se domnívám, že rádio má své úkoly, televize má úkoly také svoje, ale jsou to jiná různá média, ale co se týče politické debaty, je možné to součovat, co by ne. BBC to dělá velmi úspěšně. Tam redaktoři často pracující v rádiu jsou zároveň v televizi a podobně. A myslím, že i v České republice to je taky tak. Ale já bych to neslučoval. Ne. Ještě by jde teď o pořady. Samozřejmě v České televizi jsou pořady, které lidé považují za důvěryhodnější a za ty méně. Já vím, že Česká televize není vaše jako úplně spíš rozhlas, ale co pořady Newsroom a 168 hodin? Ty bývají velmi kritizované. Rozumíte tomu, proč, co na nich lidé vidí špatného? Jestli teda je sledujete, jestli je na ně nekoukáte, tak to přejedem, tuto otázku. Bohužel o tom vím velmi málo. Já televizi českou sleduju, ale já mám rád jenom detektivky. Tam sleduju zprávy v České televizi, ano, velmi dobré události, 7 hodin a podobně. I Novu celkem uznávám, 7.30 večer, ale já tyhle ty jednotlivé pořady neznám, takže sorry. Dobře. Myslíte si, že by novináři měli kritizovat jiné novináře na veřejnosti v rámci pořadu právě třeba? Co by ne, ale nesmí se to přehánět, že to je staré anglické řečení, že jo, dog eat dog, neboli pes sežere psa, jo. Je pravda, že novináři nejsou od toho, aby kritizovali den druhý, jo. Novináři jsou od toho, aby sledovali, co se děje, aby kritizovali spíš systém, aby kritizovali politiky a podobně, že jo. A jak známo, tak v České republice je situace taková, kdy pan prezident novináře nemá rád a velmi často se o nich vyjadřuje až vulgárně, naprosto s ním nesouhlasím, i když já celkem jsem pro pana prezidenta i hlasoval, ale domnívám se, že někdy se to prostě přehání s tou kritikou, a když někdo jako politici, když začnou být velmi nepřátelští a vulgární vůči novinářům, tak se velice mýlí, protože proč? Protože novinářina a politika, to jsou jakési spojité nádoby. Politici by se bez novinářů neobešli a naopak novináři by se neobešli bez politiku, ale není důvodu, proč by měl novinář
kritizovat novináře jenom, aby se kritizovali, že? Od toho tam jsou politici, demokratické strany a podobně, aby si vymýšleli lepší a lepší programy v zájmu voličstva, aby lidé se měli čím dál tím lépe, ne aby se hádali. Vy jste teďko říkal, že jste hlasoval pro Miloše Zemana. Ano. Mně to trošku přijde, jenom se ptám, protože druhý protikandidát byl pan Drahoš, Jiří Drahoš, a lidé jakoby podvědomě měli to, že pan Drahoš je pro unijní, Miloš Zeman je proti unijní, což je vlastně trošku absurdní, on je sociální demokrat, já vím. Ale hrálo tohleto roli ve vašem rozhodování, nebo třeba uprchlická krize, která zrovna kulminovala? Jestli se můžu zeptat, jestli ne, tak můžeme tu otázku přeskočit. Vůbec mě neovlivnilo nějaký tyto ohledy, o kterých mluvíte. Já jsem o programu pana Drahoše nevěděl bohužel vůbec nic. Zatímco pan prezident Miloš Zeman mi dal několik rozhovorů a nikdy nelhal. Předjímal druhou, třetí otázku, velmi inteligentní člověk. Takže já jsem si ho vždycky cenil a taky se mě líbil, to už je dávno, jeho esej o komunismu, srovnání komunismu a fašismu někdy z konce 60. let. Perfektní práce. Já jsem si ho vždycky vážil jako velmi schopného intelektuála, takže já jsem bohužel toho druhého kandidáta neznal a neznal jsem ani jeho program. Takže takhle to bylo. U mě to bylo jednoduché rozhodnutí. Nejste třeba kritizovaný kolegy novináři, že ty většinou jsou proti Miloši Zemanovi, že jste ho třeba volil, nebo že se ho třeba případně zastáváte? Naprosto, no tak můj soused v Kolíně, můj velmi dobrý přítel, že jo, ten se dodnes nezotavil z toho, že já jsem tady v Londýně hlasoval pro Miloše Zemana jako pro prezidenta, že jo, lidé. Ale důležité je, že národ ho zvolil většinou hlasů a to pro mě končí. To je samo o sobě odpovědí. Dobře, tak já ještě přejdu, protože mám ještě asi dvě otázky od svých čtenářů. Tady jaký máte názor na ohledně svobody slova na Juliana Assange, Tommyho Robinsona? No tak a Tommy Robinsonovi toho moc nevím, vím, že je krajní pravice a tak dále, ten má tady velké politické problémy, že tam je to obvinění z neofašismu dost blízko jeho osobě a to je velmi trapný problém. A co se týče Juliana Assange, tak tam jsem v podstatě vždycky mu fandil v tom smyslu, že zase to souvisí s tou cenzurou. Když jako on vydával věci, které byly tajné, ale byly to depeše, dejme tomu, amerického ministerstva diplomacie, vojny a podobně. On především, se domnívám, jeho Wikileaks, vždycky mysleli na to, že lidé se musí dozvědět, mají dozvědět. A já se obávám, že když se dostane do Ameriky, jestli ho vydají Britové, takže tam bude trpět jako pes, protože já se domnívám, že... Já mám strach o jeho život v zásadě, asi takhle. Já se domnívám, že on udělal hodně chyb taky, já neříkám, že je bez chyb, to ne, to bych, ne. Například na té ekvadorské ambasádě, jako oni ho tam nakonec přestali mít rádi, tak ho tam tak vyšoupli, že jo, to je pravda, to se nedá nějak moc kritizovat, že jo. Ale já se domnívám, že jeho věc je především hájit svobodu slova a tam jsem na jeho straně. Pokud on uškodil lidem, no, tím, že zveřejnil někdy informace, které byly velmi z hlediska americké diplomacie, tajné diplomacie a podobně, škodlivé, no, tak tam bych si myslel, že toho se možná neměl dopouštět, ale dneska to nemůžu soudit, protože to rozhodne soud. A já mám strach o jeho život, já furt se domnívám, že Američané by mohli ještě změnit obvinění proti němu a kdyby byl vydán do Spojených států, že by špatně skončil. Ještě se jenom vrátím k tomu Robinsonovi, nebo možná ani ne přímo jemu, ale jako kauzu, kterou on vlastně řešil. Souvisí to s politickou korektností, která je dneska hodně tady v Británii. Co si o ní myslíte, respektive například právě o té kauze, kdy bylo v severoanglických městech vlastně ty pakistánské gengy znásilňovaly v podstatě za mlčícího souhlasu úřadu, ty dívky, které měly být právě péči úřadu. A vlastně celý fór byl v tom, že nikdo to vlastně neřešil, že se všichni báli, dokonce i policisté pak vypovídali, že se báli na to upozornit nebo to řešit, aby nebyli považováni za rasisty. A jedna z věcí, které Tommy Robinson dělal, je, že na to vlastně upozornil. Druhá věc je, že to neměl ventilovat zrovna, když šel ten soud, protože to bylo jako, jak se mu říká teďko, soudu, no teď nevzpomenu si. Prostě nesmí se mluvit o případu, když je
když je zrovna řešený v soudu. Takže jasně, sub ale... Sub judice. Ano, no, tak pohodání soudem už vím. Ale vlastně on upozorňoval na to, že ty problémy se nemůžou řešit, když se o nich nemluví. A zprávy z přehnaný hrůzy o tom, že jsme rasisti. Jak vnímáte tuhletu až přehnaný liberalismus? Vy jste liberální demokrat, ale vy jste mi před chvílí říkal, že právě vám vadí i ta přehnaná liberalismus. Samozřejmě, já začnu trochu jinde, ale já jsem třeba nedočet nikdy Mein Kampf od Hitlera, protože ta nenávist, žlučovitá nenávist vůči demokracii, parlamentu a židům, ta mě otrávila do té míry, že jsem prostě vzdal to čtení dál. Já jsem čet anglický překlad a vyloženě tam jsem s Hitlerem skončil. No a teď, co se týče krajní pravice tady, tak problém je ten skutečně, že se hledas, co považuje za útok na muslimstvo jako celek a neférový útok. A já osobně tam mám trochu problém, protože já žiju v Británii, já jsem žil tady a já jsem byl v situaci sám, kdy jsem byl blízko těch bomb. Vím, že moje švagrová přijela z Prahy a slyšela výbuch prostě tehdy nedaleko Buckinghamského paláce na Horse Guard Parade, kdy prostě zahynulo celá řada lidí. Že? Je pravda, že já jsem nikdy nesnes teroristy, jestli to byli Irové, katolíci, protestanti, prostě já jsem nikdy je nesnes. A já bohužel tady jsem zatížený proti islámistům, ti, kteří bezohledným způsobem, naprosto bezohledným způsobem jsou ochotní vraždit, a nebo souhlasí s tím, že se vraždí jenom kvůli nějaký ideji, jo, absolutně nesnesu. No a tady v tom případě bych byl ochotný aspoň vidět nějakou racionalitu v tom, Tommy Robinson, co dělá, ale nesmí se to přehánět, nesmí prostě být rasistický útoky na muslimstvo jako celé. To je právě ten problém, že kde je porušován zákon, tam je potřeba zasáhnout, ale vím, že někteří lidé, mezi nimi třeba i novináři, se bojí o těchto věcech psát, aby náhodou jejich šéfredaktory nespadnul, nebo aby prostě nebyli cenzurovaní. Takže tam měli bychom psát o všem a já zopakuju, že absolutně nesnesu islámský terorismus, podobně jako jsem nesnesl irský terorismus. Já myslím, že to je všechno. Je to něco ještě, co byste chtěl říct a neřekli jsme? Tak, myslím, že jsme to shrnuli zhruba vše. Mějte se hezky, moji milí. Přeju vám krásné dny. Janina Zondína. Děkuji, že jste dokoukali až sem. Budu ráda, když mi dáte odběr. Pokud budete náhodou mi chtít přispět na moje další reportáže, budu moc ráda. Podívejte se více na zlondina.cz. Mějte se hezky, moji milí. Pěkný den vám přeje Janina z Londýna.